OK, takže cože se to po nás chtělo? Zatím asi nic, co? Hele, Freddy, opatrně až polezeš nahoru, jo? Tady to vypadá nebezpečně, počkej. Počkej, počkáme ještě na jednu salvu, jo? Bum, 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 tak, ale zeme, rychle. Pospěš. OK, zpátky, Freddy. Dopředu, Freddy. Freddy, tohle není dobrý. Psu. Koukám, že zase tuhle kapitolu začínáme akčně, co? No, pěkný teda. Jako to hodláš lízat nahoru, jo? Freddy se zbláznil. Emile, co ty tady, co? Jo, jasně, to tam uvěznilo dole Freddyho, OK. Chlapíku, já nevím, jak se budu promluvit. Chlapíku, jo, dobrý. OK, chceš, abych to odsunul? Ty chceš co? Ty hledáš asi svého manžela. Ty hledáš svoji dceru, ty hledáš taky dceru. Ty chceš, abych našel Freddyho, že Freddy bude v tom hradě. Ty chceš taky chlapíka, hele, tady je chlapík s knírem, to je on. Pejsku můžeš? Aha, já jsem umřel. Možná příště nelíz do toho kouře, hele, ale každopádně, to nevadí. Tak, můžeš ho vytáhnout? To je ono, šikula. Ještě tu páku, ale hele, člověče. Tak, tady máte chlapíka, ale mě víc zajímá ta páka. Děkuji. To je roztomilý. Vyhledáte svoji dceru teda, jo? Počkej. Do tohle baraku můžu jít? Můžu. Jo, tady je, hele. Počkej, to musíme otáhnout. Jo, hele, ale rychle, ono to tam hoří. Pojď, rychle vylez ven. Počkej, já vím, jak na to. Otáhneme to na druhou stranu. Tak. Ona projde ven a my můžeme zpátky, ale počkat, tady jsou ještě jedny dveře. OK, tady je nějaký erb a na druhé straně chlapek, hele, Volte, musíme ho zachránit. Můžeš něco jako to? Můžeš něco províst? Jo, jasně, chlapek poleze. Aha, chlapek nepoleze, chlapek asi brzo hoří, protože, Volte, musíme něco vymyslet, počkat, ono se to s ním převrací, čili, mně nic nenapadá, Volte. Máš nějaký nápad? Můžu na to skočit, ale teda jako... Nevím. Volta tam poslat nemůžu, to chce nějak vyrovnat, ten nesmysl. Ale... Jak to je taky otázka teďka, no. Dolů nemůžu. Na druhou stranu mě to taky nepustí asi. Ono taky, co tam je, že jo, tam jenom nějaký obraz na nějaký stoličce, ale... Počkat. On když na to vleze, tak se stane co? Tak zase si jede dolů. Čili my potřebujeme ten trám dostat dolů. Otázka je jak. Hele, tady jsou kleště. Problém je, že nemůžu níst kleště a páku zároveň, takže... Já mám takový pocit, abychom zachránili toho chlapka nahoře, že potřebujeme někde zaháknout páku, kterou potom sneseme ten trám dolů. Jo, ty chceš páku, tu mám, můžu ti ji doníst? Jo, jasně, hele. Ale na to potřebuju ten elevátor tady. Jo, tady je páka. Nebo kolo spíš, tak. Aha, to je ale na druhé straně, hele. To je na druhé straně, počkat. Můžeme to dát dolů? Tak, teď to je dole. Jo, dole to zůstane. Počkej, chlápku, vydrž, vyvala v chánc, ale počkej. Tak, teďka dolů. Tu páku ti dám na ten elevátor. Tak. Ty mu to doneseš, Volte. Já furt nevím, jestli se jmenuješ Volt, ale zní to jako Volt, no, tak ti budu říkat Volte. Když to nezní moc francouzsky, jo, třeba bys mohl být Pierre, nebo tak něco. Hele, pošlu tě Volte nahoru. Tak, ty mu dones tu páku. Tak dej mu to tam, na co čekáš, chlapíku malá.
No, to by znamenalo, že chlapík má páku, čili s tím se stane co teďka? Ale že by za ní třeba jako... Zatáhnul? Já, ty chceš, aby za ní zatáhnul Volt, jasně. No, to těsne se dolů, dobře. Ale ještě musíme zajít nějak pro Volta, hele. Tak, Volte, dej to zpátky nahoru. Čověče, teď jsem tady s tebou a ani jsem to neměl v plánu. Počkat, tak to chceme udělat teďka. Ne, ten malý výtah napravo je ovládaný tím kolem dole. Tohle ovládá jenom ten výtah. Jo, problém je, že teďka jak se dostanu dolů já. Protože... Volt je teď na druhé straně. Počkat, Volte, běž k ty páce. Ne, běž k ty páce, Volte. Tak, a to mě snese dolů. Problém je, že ty tě... ty teď ale nemůžeš přeběhnout. Jo, takhle tě já nemůžu dostat dolů. Počkat, pošlej mě zpátky nahoru. Běž na tuhle srandu. Já tě pošlu dolů. Tak, ty slezeš. No, když ty nemůžeš točit s tím kolem zase, že jo? OK, to bylo ve skutečnosti mnohem těžší, teda mnohem lehčí, než jsem vzdál a vůbec nevím, proč jsem nad tím tak strašně dlouho tápal, ale dobře no. Asi už mě to dneska nemyslí, ale každopádně, hele, pojď kamaráde, jdeme. Sem pojď. Tak a taky mě docvaklo, mezi tím, co jsem se snažil vyřešit tuhle hloupost, která mě zabrala až mnohem víc času, než by měla, tak mě samozřejmě došlo, že ty nůžky, co byly v tom druhém baráku tady, tak těma mám samozřejmě asi přešmiknout ten provaz nahoře, že jo, takže na to se mrknem, tak jsem s nima. Tak pojď Volte, hele, jdeme nahoru. Jdeme tady pomoct pánovi, který nejspíš za tu dobu, co já jsem se snažil vyřešit tou hádanku s těma pákama, tak jestli za tu dobu neohořel, tak to bude teda zatracený zázrak. To bude zatracený zázrak, hele, ale každopádně. Tak, pryč s tímhle provazem. Op. Říkám pryč s tím provazem, tak samozřejmě nůžky se zase rozpadnou, jak jinak. No hele, chlapíku, ty jsi zachráněný, dobře, to znamená, je už nás dost na to, aby jsme otlačili ten kámen, nebo ještě ne? To je to, co mě zajímá. Tak, pojď dolů. Emily, tak. Dobře, vy máte dceru, vy máte, nebo počkat, ještě někdo někoho potřebuje? Ne, tebe jsme zachránili. Emil, tebe jsme zachránili, tebe taky. Ty jsi byl ten chlapík s tou pákou. Tak jak, je už nás dost? Nebo ještě ne? Vypadá to, že já sám tlačit nějak nemůžu. Jo, on taky zabere, dobře. Jo, dobrý, hele, to už možná půjde, nebo ještě ne? Vypadá to, že s tím ještě nehneme. Tak kde ještě má nějaký problém tady? Tam dolů, tam je jenom sklep, že jo? Ale fakt to nezvládneme. Volt asi nemůže tlačit, co? Počkat. Co tam bylo, že nám ještě chybí jeden? Já jsem teďka právě neviděl. Tam se na chvilku oka... Jo, to je ono. Jo, tak ještě nám chybí čtvrtej. Nebo spíš pátej. Jo, ty pomůžeš, dobře, tak jo, tak fajn. Tak to by mělo stačit. Jo, to je ono, super. To je takový obrovský shooter. Tak jo, hele, Emily, jdeme za Freddym. Volte, to je taky jo, ale... Budu padat ještě bomby? Ne, vypadá to, že tady už je klid po bouři. Tak můžeme jít. To je až podezřelé velký klid teda, ale... Co pak, Volte? Co se ti nelíbí, co? Hele, Volte! Člověče, kam zdrháš? Pomal! Volte, počkej na mě! Volte! Volte! Hele, Volte, kam se zdrhnul? Co tam vyvádíš, člověče? Co vyvádíš? Čeho se bojíš? Oh!
OK. To je tady minibunker pana barona. Jo, pan baron bude házet granáty, no, to mě teda těší. Tady máte páru do obličeje, pane baron. Super, ti patří. Toho posune na druhou stranu, problém je, že s tím já moc teda nezmůžu. Já potřebuji dostat na tu druhou. Já zmůžu, zmůžu. To je ono. Ale člověče, kolik granátů do obličeje můžeš přežít? Tak, teďka budeme muset nějak ze zora, ale počkat, počkat. Ne, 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 nebouchni, mle. To bude ta úplně nalevo. Ne, nebude. Jo, počkat, počkat, od něho musím přisunout. Tak. A teďka ta nahoře, možná? Ne, ta uprostřed? Ne, to pošle zase Voltovi, ta ze spoda? Jo, jasně, to pošle nahoru. A teďka mě Volt musí poslat doleva. Jo, a já teďka můžu tu nejvyšší, to je ono. Jo, takový boss fight normálně tady. No, to je ono, to je mnohem lepší tohle. Víš, tak on v takový plechovce mají telefon, to je technologie tohle. On má tady v plechovce telefon. A my tady v roce 2014 nemáme ani solidní internet kolikrát, to jsou mi věci tohle. No, to je pěkný Freddy, hele, co s tím hodláš udělat? Austin Grimm! Aha, my už hrajeme. Hoď si to do toho motoru, čověče! Hele, tyko nemusíš ale zase přehánět, jo? Zase trošku sklidněte, pane baron. Sem si to hoď! Do motoru! Hazej! On to nedohodí přímo až do něj, to je moc daleko. To bude něco s těma motorama, že jo? Když já nemám... Aha, já už to vím, já už vidím. Hoď ten granát, hoď to sem. Hop! Dělej, trvá ti to, hazej! Tak. Počkat, počkat, on tam jeden z nich zůstal díl, tenhle, protože, tak, hop, to je ono, jeden motor dole, protože jeden z těch granátů nevybouchne okamžitě, ten co nebliká červeně. No, ten poslední, jsem s ním, děkuji. Hop, vyšlo to? Jo, vyšlo to, skvělý. No, otázka je, jestli to stačilo nebo ne. Nevypadá to tak, protože baron hází veselé dál. My to musíme trefit ještě za tu vrtuli, co? Ještě přímo do toho motoru. Takhle. Jo, to je ono, to je lepší. Tak, ten by měl taky chytnout. To je ono, dobře. Vypadá to, že to máme. Tyjo, boss fight, hele Karl. Tyjo, boss fight 100 lidí. Hele, Emile, došel jsi pozdě. Je, ano, s Voltem. Tomu se říká první kapitola. Zlomená země. Aha, to vypadá, že jsme se nějakou dobu posunuli. Ne, aha, posunuli, ale zpátky. O 9 měsíců dříve. To be a veterinarian when the war broke out. The Germans were only 20 miles from Paris when she received a letter from her father. He was in good health, but implored her not to return home to Belgium until the war's end. Patience, however, was not one of Anna's strong suits. Tak chceš vrátit do Belgie, jo? Tyjo, to je pěkný výhled. Okej, hele, ano, co s tím budeme ale dělat? Tady je uhlí, dobře. Můžeš házet uhlí, to je dobrý vědět. Tady nějaký malý bonus zase. Jo, jasně, to je ten její táta, který ho mají teďka na té vzducholodi, že jo? Tohle bude zamčený? Jo, jasně, protože, jo, klíč má ten holub, nebo co to je zač. Hele, ale já bych to nerotázal přímo po tobě. No, teď to spadlo dolů. Jo, jasně, já musím, až bude nad tím balkonem, co? Já jsem to popravdě nechtěl teďka hodit po něm, jo, já jsem to chtěl hodit po těch dvou tam vzadu.
Takhle. To schodí ty hodinky, nebo co to bylo? Hele, polid sem. Polid na ten balkon, čověče. Potom já tady můžu hodit uhlí, tak to je ono. Ah, furt ještě ne, hele. Musíš ještě víc doleva, kamaráde. Tohle mě není k ničemu. Poleď. No, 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 to je ono. Tak a teďka leď pro ty hodinky. Nepoletíš, jo? Tak hodinky jsou někde dole, no dobře. Kdo ví, jestli je ještě někdy uvidíme. Tak, odemčino, vem si uhlík a jdeme. Hele, to bych zachraňoval. Vem si tohle. Co to máš? To máš nějakého médiu, ne? Jo, máš médiu. Tak běžíme za otazníkem, ať už to znamená cokoliv. Jo, tady zase vypukla válka, ne? OK. Taxíky, dobře. Taky vyberi jít. Hele, hele, hodinky, to je ono. Tak přece jenom ještě uvidíme. Ta hudba je úžasná. Můžu si vzít taxík? Ta atmosféra v téhle hře je něco teda jako, co se jim rozhodně povedlo. Epikiri. Čověče! Čověče, co děláš? Tak on se ti tady rozfláká vehikl. A pak se snažíš chytnout taxík. A ten vehikl tady jako necháš, jo? To jako mám teďka, já tady opravovat vehikl, jo? Taká kapelina blbá tam není asi. No, kolo tady je, no. Problém je, že kolo asi není naše priorita, co teďka? Nebo je, jo, je! Ono to potřebuje schladit, no, protože ono to je úplně přehrátý. Teď jsem něco sebral, ani jsem nevěděl, že tam něco bylo. Tady je hydrant. Je to hydrant, je to nějaká studna. Otázka je... Tyjo! Já, my musíme sehnat klíč s tím strojuhelníkem, že jo? To je určitě ono. Problém je, že tady žádný takový není. Ale ty se z někdo... Děcka, dávejte pozor. Jsi zrozbila koleno, ne? Ono má tu láhev. Jo, to říkám, rozbila se koleno. Již, quick time eventy. Udělal jsem to správně? Já nevím, co dělám, lidi. Já si nejsem úplně jistý, co dělám. Ale směje se, tak jako, tak to je pozitivní asi, co? Jo, bejt veterinářem v Paříži není žádná sranda, tak koukám. Hele, dej sem tu láhev. Já ti tam nechám na oplátku klíč, můžeš ho zpeněžit v železářství. Nebo ve výkupu železa spíš teda. Tak. Furt tady ale není ten trojuhelníkovej. I když ten hranátej by taky fungoval teoreticky. Tady je ta láhev. Můžu jí sem dát? Nemůžu. Budeme potřebovat ten čtvercovej, aby jsme sklopili to okno. Okno, kde jsem vzal okno? Aby jsme sklopili to auto. Takže hele, vem ho. Když tady je takový trojhraný, no, ale to tam jako nebude pasovat. No, sklop tohle. Hele, sklop to. Tak, to je ono. Problém je, že furt nám chybí jako ten poslední nesmysl. Jo, aby jsme mohli zapnout tu pumpu. Holuby ho tady nemají. Mám flašku, no, problém je, že já flašku teďka nepotřebuji zrovna, jo. Tady je ten čtvercovej, nebo ten spíš křížovej. Tady nahoře asi nebude, co? Na tenhle balkon druhý nemůžu jít. Ne, tady nic není, to bude, hele, to bude někde na té ulici schovaný, jo. Já jenom něco určitě zase přehlížím, což jako... Zjevně by nebylo... Prvně ani naposledy. To já to najdu jako jo. Tohle nebude fungovat, ten tam nepasuje. Tohle taky, no to by mohlo, jo to bude pasovat, já jsem kus volá. Dobrý, ono to bylo takový multifunkční, ono to bylo dva v jednom, ježiš klid. Já vím, že jsem idiot, ale občas za to nemůžu já. Tak. Schlaď to, hele, čověče, tak dobrý. Hele, jestli mě to auto někdo šlohne. No a jedem. Taková taxislužba.
Ty osedím, že se to ještě nepřevrátilo. S tolika jedma. Já tuhle hru miluju. Tahle hra je úžasná. Tahle hra je naprosto úžasná. Ale já do vás vrazím, čověče. Nedělejte hovadiny, jo. To je jako jak nějaký valčík, nebo co. Zase jdeme, jo, tak dobře, no. September 7th, 1915. Taxis drove all night. Anna was proud to help the soldiers reach the front line. When Anna arrived at her destination, she discovered the horrible truth with her own eyes. Tyjo, z takový pěkný nálady se přesuneme do takovýhle svinstva. No to je úžasný. Hele, ano, někdo potřebuje tvoji pomoc, už běžím! Hele, takhle ti asi nepomůžu, když tě švihnu. To jako asi není ideální, co pro tvoje zdraví. Pojď, kamaráde, nemám tady Volta, tak si musím tady pomoct sám. Tyjo, takový klik tam, jo, aha, teďka musím Bčko dokonce, ono to se tady mění. Můžeš narovnávat nohu, nebo co? Au! Ježiš, foj! Tak ty máš quick timeový oblast, kamaráde, jo? No, vidíš. Za pár dnů můžeš jít zpátky do boje a schytat kulku do obličeje. Anna devoted herself, body and soul, to healing the wounded and the sick. Every life saved was another small victory over the war. The conflict, however, raged on. No, hele. Já myslím, že jako konflikt nikdy neskončí, pane vypravěč. Ježiš, ty máte raněný a vyčerpaný, koukám. To není dobrý, hele ano, pojdem jim pomoct. Nový zápis v deníku, to si když tak přečteme potom nakonec. Nebo hele, já to nebudu číst nahlas, ale počkat, kde to je? Pokud si to chce někdo pauznout a přečíst, tak proč bych mu měl bránit? Počkat, jak to můžu přesunout? Počkat, ale já se v tom neorientuju, tady v tom ovládání. Jo, takhle. Jo, pokud si to někdo chce přečíst, já si to přečtu taky, ale jenom se s tím tady nechci zdržovat. Mám tam ještě ty další někde, můžu se k ním teďka dostat? Jo. Tady jsou ty čtyři pro Emila. Tady jsou ty čtyři pro Freddyho. Ty dva pro Anu jsme viděli, pro Karla máme taky čtyři. A pro Mariu máme tři. Tak jo, hele, já si to pročtu, jo, já to teďka vypnu tady na chvilku, ten recording a přečtu si tady ty deníky a budeme pokračovat ve hře.